Tady máme klubovničku. S bárečkem. Tady máme chodbičku, kde bude lounge, pěkně u okna na gaučičkách. Tady nám Ondra vymlacuje podlahy v coworku. Tady máme pánské pisoáry připravený. Tady máme téměř připravené dámské hajzlíky. Tohle tu nebude samozřejmě. Chodbička, Adam. Ne... Přesně tak. Tady máme kuchyň. Tady máme vlesk čertům do sklepa. Tady máme technickou místnost, ve které chybí trošku stropu, ale to se napraví. Tady máme vchod do baráku. Tady máme posezení v kavárně. Jo. Tady máme druhou část kavárny. Tady bude krásný bárek. A z kavárny člověk projde do takového malého sálečku, který se bude moct zavřít, když budou mít děti oslavu narozenin. A z toho sálečku se vejde do takovýhle krásný velký místnosti, ve který bude dětská herna. S prolejzačkama až k tomuhle krásnému trámovému stropu. No, a pak tady za těma dveřma, když si nepropíchnu nohu, se přijde do druhé nádherné haly a v té nádherné hale takovýhle zase s takovýmhle stropem. Tady na té stěně bude velká lezecká stěna. A tamhle zatím je obrovská dřevěná stodola, jak dělaná na mejdany. No? A to je celá celnice Kořenov, tak se těšte.